No tak v tom filmu jsem hrála dceru Vlasty Buriána. Tam je ta zápletka, že on je převozník, čili tam jsem dokonce musela i veslovat trošku, protože jsem předtím taky jezdila, na káno jezdila. No a zachraňoval ty lidi, že? A jeden z těch zachráněných byl právě pan Grus. A teď tam je ta zápletka, že ten můj nápadník je inženýr, který tam staví přehradu. A tak já jako dcera jsem tam mezi tím, protože on tu přehradu Buriá nechtěl a hlavně, že měl zájem, aby zachránil 100 těch, co se topí. No a tak to je ta hlavní. A taky tam zpívá, že jak natírá tu loď, tu písničku. A tak s tím filmem, no paní Letenská, ta tam přijde děkovat, protože nakonec zachrání toho jejího chlapce, ale nezachrání ho Burián, který se mezi tím opije v hospodě, nýbrž ten můj nápadník. No tak to jsou takový, je to trošinku naivní, ale já myslím, že to docela takový příjemně se na to dá dívat, na ten film. Bylo mi 19 let a byla jsem v prvním nebo druhém ročníku na konzervatoři, ovšem na operním oddělení. Předtím ale jsem už od 16 let statovala, abych si vydělala nějakou korunu. Můj totiž nevlastní otec byl činoherec, Štros Vladimír, a ten mě přihlásil do toho svazu statistů. A tak jsem statovala v několika filmech, ale pak taky například v Tetičce, kterou dělal režisér Frič, mě nechal tam říct nějakou větičku, z toho mám i fotosku. No a potom teda se začala obsazovat ta Ryba a režisér Slavinský nějak to viděl, ty filmy, nebo co, tak mě poslali, ale to už si opravdu moc nepamatuju. No a co se týče toho filmu, no tak jsem byla ráda, pochopitelně, že jsem hrála s Vlastou Buriánem. A můj partner byl Petr Vít Vejraška, který tehdy užíval jenom jméno Petr Vít. No a tak pamatuju si, že pro mě já jsem bydlela na Spořilově, jsem vyrostla v rodinné vilce, takže pro mě ráno jezdili autem a jelo se na Barrandov. Ještě jedině si pamatuju, líčil mě pan Koubek. No a ty partneři byli pochopitelně vlastně o generaci všichni starší a byli všichni velice příjemní. Nejmilejší byl ovšem Burián, který jako byl můj tatínek, a Vejraška, ten se mi trošku dvořil, dokonce si zpamatuju, bylo to za války, že mě zval domů na šlehačku a na jahody, ale tak já už jsem v tu dobu chodila s mým prvním manželem, takže to nepadalo v úvahu, ale Vlasta Burián, já jsem dřív nebyla tak velká jeho faninka. Já patřím ke generaci, která víc prožívala Voskovce a Wericha od takových těch 14-15 let, no ale pak, když jsem ho osobně poznala, vůbec v civilu byl velice příjemný, ukázněný, vůbec jako se nenutil do nějaký komiky a tak mě bral nějak dost opravdu jako dceru, no bral. Taky mě pozval například na to, že jsem hrála v jeho divadle.